Cestopisná mozaika k 70. narozeninám Severočeské vědecké knihovny v Ústí nad Labem pod názvem Společně za přírodou od Madeiry přes Afriku po Madagaskar byla připravena v přednáškovém sále v ulici Winstona Churchilla 17. února. Zájemci o poutavé zážitky s vůní dálek si mohli užít vyprávění o společných cestách herpetologa Jiřího Bálka a geoložky Zuzany Vařilové. S knihovnou spolupracuju už dlouhá léta a vlastně každou cestu, kterou absolvuju, tak tady prezentuju potom pro veřejnost. Mě vždycky bavila příroda a cestování za přírodou bylo vždycky mým snem. Když jsem byl malej kluk, tak jsme měli takovou partu lidí, kteří se zabývali různými oblastmi. Já jsem měl herpetologii, kolega měl ornitologii, další kolega botaniku, další kolega entomologii. A pořád jsme tak nějak čekali, že nás někdo pozve na nějakou expedici. A když jsme teda zjistili, že nás asi nikdo nepozve, že si tu expedici musíme uspořádat sami, tak jsme začali připravovat naši první expedici a to byl právě Madagaskar, který je vlastně pro mě takovou srdeční záležitostí. Madagaskar je totiž pro přírodovědce něčím neskutečným, opravdu takovou laboratoří přírody, díky tomu, že se 160 milionů let vlastně vyvíjí samostatně, tak ta fauna a flora na Madagaskaru je naprosto úžasná, unikátní. Takže to byl náš vlastně první cíl, kam jsme se vydali v této partě. No a pak jsem začal jezdit teda už i sám, tedy jak za fotografováním, tak hlavně za natáčením přírody. Dostal jsem se k několika zajímavým dokumentárním filmům, kde se natáčelo právě třeba v zahraničí, v Keni, v Tanzánii nebo i na Madagaskaru. A díky tomu jsem se dostal trošku teda i do toho světa. No. A roli v tom hrálo určitě i v tom, že jsem nastoupil do magazínu Cocktail, což byl geografický cestopisný magazín a jako reportér tedy a kameraman tohoto magazínu jsem také procestoval ku světa. Dva pohledy na tři ostrovy a dvě africké země kolem rovníků, konkrétně Madeiru, Lanzarote, Madagaskar, Keniu a Tanzánii, navštívilo v knihovně prostřednictvím dvou cestovatelů několik desítek lidí. Jiří Bálek jich ovšem procestoval ještě mnohem více, z jeho dílny vzešlo již více než 250 cestopisních a přírodovědeckých reportáží. Točil dokumenty o nosorožcích, rejnocích či unikátním letnínu Viktorie Kruzeova a také populární reportáže pro toulavou kameru. Plánuje cesta na Madagaskar v dubnu, což je záležitost teda průvodcovská pro mě už. V současné době tedy nemám v plánu žádnou vyloženě expedici nebo natáčení. Dokončuju teď několik filmů, takže teď spíš sedím ve střižně teda a o tom cestování spíš s ním. Další ze svého cyklu cestopisních přednášek připravila Severočeská vědecká knihovna v Ústí nad Labem na 24. respektive 25. února. V úterý se můžete v 17 hodin do přednáškového sálu v ulici Winstona Churchilla vydat do Barmy s fotografem a publicistou Topi Pigulou. O den později ve stejný čas a na stejném místě proběhne přednáška o Kostarice s Martem Eslem a Davidem Surím.